co tam zase vidíš? Tak pojďte, pane řediteli. Petře, přibím na tvého dravého ducha. Teď se zajímá, kde je ten Petr, slyšíš? Teď se stará. Řekla jsem, že si někdo na kohání vezmu mimo. Jste neskutečná. Nakonec, kamaráde, budeš tak jako tak jenom zloděj. Já se do tebe zamilovala, ty prevíte. Děkouka. Já si myslím, že jsi ta nejkrásnější ženská na světě, kterou jsem kdy potkal.